podpis smluv mezi zástupci města Turnov, vodohospodářského sdružení Turnov a firmou stavby silnic a železnic, která ještě před samotným zahájením stavebních prací změnila své obchodní jméno na akciovou společnost Eurovia CS, odstartoval realizaci projektu Čistá jezera, prostřednictvím něhož konkrétně Turnov v následujících 2,5 letech získá přes 15 kilometrů nové kanalizace, včetně výstavby 5 čerpacích stanic odpadních vod a dále bude provedena rekonstrukce stávající kanalizační sítě o délce přes 11 kilometrů. V Turnově se tak proinvestuje přes 248 milionů korun a převážná část těchto peněz připutuje z dotace Evropské unie. Podíl Turnova na čistší vodě v řece Jizeře bude hlavně ve výstavbě nové nebo rekonstrukci stávající kanalizační sítě o délce necelých 30 kilometrů a vybudování desítek nových přípojek. Součástí projektu je však také vybudování nových povrchů na komunikacích, nové chodníky a vůbec zásadní přeměna dotčených ulic. Příkladem je právě Skálova ulice, kde se nyní nacházíme, která by měla doznat absolutní přeměnu nejenom co do vlastní vozovky, ale i do chodníků, do veřejného osvětlení a zeleně. Podobným způsobem by měla být kompletně rekonstruována i ulice 5. května, to znamená ta hlavní ulice od náměstí až nad nemocnici, což je téměř 1,5 kilometru dlouhý úsek a byli bychom rádi, kdyby se podařilo i v dalších ulicích vylepšit po tom období, kdy občané budou muset přežít výkopy, nepříjemnosti stavby, tak aby potom doznali vylepšení. Je to výzva, je to největší smlouva, která se kdy v Turnově za poslední desítky let podepisovala. Ohromný rozsah prací spojený hlavně s 5. květnem, toho se všichni bojíme, jak to všechno zvládneme v těch dalších letech a okrajové části Turnova, kam by se normálně kanalizace nedostala, díky Evropské unii se dostane, takže výzva a kdyby nebyl 5. květen, tak snad jenom rozsah nás překvapuje, jinak si myslím, že to zvládneme. Dneska v době ekonomické krize je hodně dobré, že vlastně tyhle ty projekty a ty evropské peníze dávají práci místním firmám a místním lidem, takže jsme rádi, že vlastně časově se to takto potkává a že ten příspěvek k ochraně životního prostředí a kvality vody bude současně příspěvkem k tomu, aby tady lidé dostali práci. Veškeré úpravy a výstavba kanalizace v rámci projektu Čistá jezera byly realizovány díky dotaci z Evropské unie, zprostředkované Státním fondem životního prostředí České republiky v rámci operačního programu Životní prostředí, která činila téměř 163 milionů korun. Na financování se dále podílel investor projektu Vodohospodářské sdružení Turnov a město Turnov, které vyčlenilo z rozpočtu značné finanční prostředky, bez nichž by nemohla být akce realizována. Myslím si, že se s tím trochu hradí i dluh, který z minulosti tady zůstal, protože proto se neudělalo tolik, jak by mělo pro tu čistou vodu. V průběhu akce Čistá jezera došlo v Turnově k rekonstrukci stávající kanalizační sítě, vybudování chybějících kanalizačních řadů a vytvoření nových kanalizačních přípojek. Hlavním cílem tohoto projektu se tak stalo především zlepšení kvality povrchových vod řeky Jizery a vyřešení problémů s kanalizací, vodovody a čištěním odpadních vod tak, aby odpovídalo přísným normám Evropské unie. Zajímavá věc, která se samozřejmě dá transformovat i do jiných měst Čisté jezery, je to, že když pustíme takhle rozsáhlou stavbu třeba do Bělové, takhle rozsáhlou dopravu třeba do Bělové čtvrti a nebo do ulice 28. října, tak vlastně ty komunikace dlouhobydy nejsou opravované, jsou realizované ve výstavbě víceméně na hlíně je 5 cm asfaltu a prostě je vidět, že ta doprava na různých trasách zatěžuje komunikace neuměrně, komunikace se ničí a
nikdo za to nemůže, takový je prostě stav z historie nebo taková je realita, kde můžeme táhnout obýšky, ale budeme muset prostě po akci Čistá jezera nejenom opravit komunikaci, kde stavíme, ale právě objízdné trasy, takže vlastně poučení je takové z toho, že i když si myslíme, že městské komunikace třeba oproti jiným městům nejsou v tak špatném stavu, tak skutečnost je jiná, nevidíme pod zem a fakticky většina komunikací nemá ty podložné vrstvy tak, jako mají být a prostě extrémní zatížení dopravy při objízdných trasách je nižší. Úskalí samozřejmě budou. Je to z toho důvodu, že pohybujeme se v intravilánu, což vždycky nese to, že se potkáváme zaprvé s jiným provozem, s veřejnou dopravou, ale taky s jinými sítěmi, které pod zemí jsou. Významný podíl na přeměně Turnova má také Liberecký kraj, který v návaznosti na akci Čistá jízera realizuje komplexní rekonstrukci ulice 5. května v celkové hodnotě 63 milionů korun. V rámci projektu Čistá jezera bylo v Turnově zrealizováno celkem 26,6 km kanalizačního systému. Stávající kanalizační řady byly rekonstruovány a téměř 13 km kanalizace bylo vybudováno zcela nově. Součástí úprav bylo také převedení již existujících kanalizačních přípojek na nové kanalizační řady a vybudování úplně nových kanalizačních přípojek, které umožní napojení dalších obyvatel města Turnova na kanalizační síť. V souvislosti s investiční akcí Čistá jezera došlo v Turnově také k několika přidruženým investicím, na kterých se podílelo vodohospodářské sdružení Turnov společně s městem Turnov. Investováno bylo především do komplexního řešení povrchů komunikací a úprav chodníků a obrubníků některých turnovských ulic, což přispělo k jejich zásadní přeměně. Samostatně město Turnov investovalo do veřejného osvětlení v mnoha ulicích dotčených projektem Čistá jezera.
Projekt Čistá jezera po 30 měsících končí. V Turnově bylo za dobu realizace projektu vybudováno téměř 27 km nových kanalizačních řadů a položeno přibližně 71 000 metrů čtverečních nových povrchů komunikací a více než 11 000 metrů čtverečních chodníků. Celkem tak město Turnov získalo přes 80 000 metrů čtverečních nových povrchů, což pro představu odpovídá ploše o velikosti 14 fotbalových hřišť pro mezinárodní utkání nebo polovině plochy největší runwaye ruzyňského letiště. Čistá jezera byla opravdu asi největší investiční akce, nejenom co do rozsahu financí, ale co do celé organizace práce. Protože v některých časových úsecích se pracovalo až na 12 místech ve městě a ten, kdo nebyl zasažen přímo stavbou, tak byl třeba zasažen objízdnou trasou a samozřejmě i návštěvníci Turnova to pocítili, že mnohdy bloudili, kudy vlastně Turnovem projet. Ta největší komplikace byla pro lidi v Turnově, ale věřím, že ten výsledek, to, co si neuvědomujeme, že je podzemí hotovo, že tady máme nové kanalizační sítě, nové vodovody a nakonec nad tím teprve ty nové komunikace, chodníky, ulice, tak to je věc, se kterou bude žít Turnov minimálně dalších 50 let. Pětko, nešla by se zkoupat. Ani snad ne, podívej se na tu vodu, do takovýhle špíny bych nevlezla. Vážení rodiče, v tomto týdnu od 21. dubna 2009 bude zahájena rekonstrukce Skálovy ulice v rámci projektu Čistá jezera, život pro 21. století. Děkujeme vám za pochopení a spolupráci při prevenci možných ohrožení v rámci uskutečňované stavební akce. Já se přiznávám radost v okrajových části, protože prostě tam jsme přitáhli nejenom komunikace s kanalizací, ale nad nimi i komunikace a já si myslím, že 5. května naší kraj dodělá, že to bude teda zásadní přeměna, která Turnou pomohla. Skálova byla hezká i před rekonstrukcí, teče daleko hezčí. Krajířova, Vejrychova, Tázerova, to jsou všechno ulice, které jsme zlepšili, ale ty zhory jsou jenom nové, hezké, ale já říkám okrajové části, Bukovina, Kobylka, to jsou vlastně dneska krásné lokality k bydlení. Čistá jezera 1 i 2 dohromady byly poměrně velké akce a jsou doposud jedny z největších akcí. A vzhledem k tomu, že bylo VHS Turnov poměrně dobře připraveno na začátku, tak bylo i s jednou z prvních akcí, která vůbec dospěla k rozhodnutí o poskytnutí podpory a ke smlouvě o podpoře. Čili by se dalo říci, že to pro nás byl takový, řekněme, průbířský kámen, kde jsme si mohli vyzkoušet i my administrativu operačního programu životního prostředí. A vzhledem k tomu, že klient byl opravdu dobře připraven na akci, na realizaci akce i po administrativní stránce, tak poměrně rychle i k financování docházelo, nebo došlo k přímému financování. Pro nás tato stavba byla, co se týče složitosti stavby, velmi zajímavá. A řekl i vždycky, co k tomu patří, ta druhá věc, dobře, finančně vyhodnocená. Ten obrat, který se pohyboval, jak jste slyšeli, kolem 250 milionů, je pro každou firmu určitě zajímavý. Nejnáročnější asi bylo to, že se ta realizace prováděla za plného provozu. Když víte, že ty uličky byly v průjezdný průtah Turnovem, to hlavní páteřní větví, takže to byl asi největší problém, aby vlastně po celou dobu výstavby jsme zachovali tu průjezdnost a hlavně, kdybych mohl zaklepám, že se nám nestala za celou dobu výstavby žádný pracovní úraz na této stavbě. Na to, jak to město bylo rozkopané, tak myslím, že s těma občanama jsme se dokázali v 95% na nějaký koordinaci dohodnout.